Já se jmenuji Láďa Jakl, slavím tady dneska 50. Nepadá kapka za kapkou. Nepadá kapka za kapkou. Z nebe padá kapka za kapkou. Z nebe padá kapka za kapkou. Já bych vás chtěl všechny přivítat. Já se jmenuji Láďa Jakl, slavím tady dneska 50. A při té přijetosti jsem se rozhodl, místo toho, abych se nechal bavit jinýma, tak já blbec, že budu taky bavit druhý, teda aspoň část večera. Nejdřív vám hraje kapela Folimanka Blues, která při prvním rokovém účtu, který byl 14. května roku 1993, vznikla. Takže Folimanka Blues opravdu na rokový účet patří, bez rokovýho účtu by nebyla. Asi bych měl říct ještě jednu důležitou věc. Já už strašně moc let chodím každý čtvrtek do jedné hospody. A nebylo možné, aby mi ty 50 nevyšly zase na čtvrtek, protože jim já vůbec nepiju. Takže to bude teď se budu moct potom s váma napít, až konečně dohrajeme. Jsem mu popřál hrozně zdraví, aby pořád to stálo tak, jak to má stát, a aby hlavně mu to hrálo tak, jak to hraje, protože to je úžasný. Aby provokoval lidi, jako to dělá doposud. Aby zůstal svobodný člověk takovej, jaký je. A aby setrval ve svých postojích, který povedou nakonec k rozpuštění Evropské unie. Všechno nejlepší. Láďovi Jaklovi přeju, aby mu to zpívalo tak, jako mu to zpívá, a že je dobrý rocker. Ať je takových lidí na světě víc. Já bych mu popřál ještě dalších pár let na Hradě, ale to už bohužel nejde. Aby hrál dalších aspoň 50 let ještě. Je úžasný. Já jsem mu popřál, aby zůstal takový, jaký je. Aby se nenechal zvyklat, aby se neposunul k něčemu, co od něj společnost očekává. Aby naopak on tu společnost tlačil někam jinam, on to dělá, a já myslím, že nehrozí, že on by se změnil. No, aby se mu podařilo složit zase další hezký písničky, protože to je největší dar, to se prostě nedá nějakým způsobem obelstít, prostě buď to tam je, nebo není. No, tak především zdraví, protože se říká v našem věku, já už tak nejsem tak úplně daleko od toho, že když se člověk ráno probudí a nic ho nebolí, tak je mrtvej. Tak já mu přeju, aby ho něco bolelo. Jestli máte nějaký kontakty, tak zkuste, aby mu někdo dal nový játra, a to by byl největší dárek do příštích 50 let. Hezký dárek od nás už dostal, a to jeho knížku. Jinak mu přeju, ať mu samozřejmě slouží zdraví, ať mu slouží sluch a hlas. Už já tolik vitality, jako předváděl dneska na jevišti. Aby z Bruselu přicházelo co nejvíc piva a co nejméně směrnic. Já Láďovi Jaklovi můžu přát jediný štěstí, zdraví, spokojenost, aby zůstal takový, jaký je. Nepřejmu mu nic, protože už všechno má. Aby mu to co nejdýl zpívalo a hrálo tak jako doposud. Aby zůstal sám sebou. Nejpodstatnější. Sám sebou. Když zůstane, tak tahle země bude mít furt nějaký problém s Ladislavem Jaklem. Já Láďovi připijím na zdraví, ať oslaví ještě mnoho takových krásných výročí i se svojí kapelou, a přeji mu, aby v budoucnosti ta modrá byla pořád opravdu hodně dobrá, pokud možno nejlepší. Tak Láďo, ať žiješ. Já se jmenuji Láďa Jakl, slavím tady dneska 50. Yeah.
jmenuje Ládě Jakl, slavíme tady dneska 50. Všechno hraje, jak má, pivo teče, je tady asi 14 druhů točeného piva a hodně, hodně dobrýho, jak je hned tak nebejvá, takže je to perfektní zatím. Strašně moc milých lidí tady je, některý přijeli opravdu z dálky, dokonce i ze zahraničí a z celého Česka. Dostal jsem taky hodně omluv, protože řádí chřipka, ale i tak teda přišlo spousty skvělých lidí, mám z toho radost. Z nebe padá kapka za kapkou. Z nebe padá kapka za kapkou. Já jsem jmenuji Ládě Jakl, slavím tady dneska 50. Z nebe padá kapka za kapkou.